Třetím podnikem letošního mistrovství České republiky v automobilových závodech do vrchu byl už 31. ročník ústecké 21. To číslo naznačuje počet zatáček mezi Ústí nad Orlicí a Andrlovým Chlumem. Zdejší trať je dlouhá 3650 metrů a patří k těm, které pořadatelé rok co rok, krok za krokem vylepšují. Tu přidají svodidel, tam nechají obnovit povrch silnice, prostě bez velkého humbuku se starají, aby jejich závod byl stále na úrovni. Pod Andrlákem se tedy letos sešli nejen naši jezdci, ale také účastníci evropské challenge a mistrovství Evropy historických vozů. Takže se muselo dost spěchat, aby závod nezatměl. A aby to pořadatelé měli ještě složitější, došlo už tréninku k řadě havárií a počasí se vrátilo spíše ke své aprilové variantě. Reprezentační povinnosti v challenge přivedly na start i obhájce této trofeje a rekordmana ústecké tratě Jiřího Mičánka. Na první pohled však bylo zřejmé, že s tímto pohárovým oplem velkou díru do světa neudělá. Jeho bývalý vůz má už nového majitele a brněnský drak si chtěl vypůjčit kvalitní F3. Ale ta na poslední chvíli také změnila stáj a narychlo dovezený Fortex nebyl na potřebné úrovni. Takže Mičánkův rekord z roku 1999 zůstal neotřesen. Střídavé počasí totiž nedovolilo, aby na něj zautočil například Otakar Krámský, který letos dobře rozjel evropský šampionát skupiny C a vede i tabulku mistrovství republiky v absolutní klasifikaci. A nebo Josef Krečmer, který ladí svoji novou zbraň, což je tento 3-litrový Ralt. V letošní sezóně Krečmer asi super výsledky očekávat nemůže, takové přezbrojení není jednoduchá věc. Nicméně ukázal další krok k možnému vylepšení konkurence na našich kopcích. V sobotu na vodě skončil 5. a v neděli už využil potenciál svého stroje a dojel na 2. místě za Otakarem Krámským. Ten na suchu zvítězil o 4 vteřiny, ale v sobotu nevyhrála ani tato osela BMW. Auto je seřízeno spíše na rychlé evropské tratě a navíc Krečmer i Krámský ztratili zejména v první jízdě, kdy právě začínal déšť. Patrik Semmelbauer měl štěstí, že jel o pár minut před oběma favority, ale co mu rozhodně nelze upřít je odvaha, s jakou se vrhal do zatáček. Za každou z nich už klidně mohl číhat mokrý asfalt. Vítězství o 3,42 vteřiny nad Krámského Spiderem však rozhodně patří k Patrikovým největším sportovním úspěchům. Ve skupině A před 21. suverénně vedl Jaromír Malý s eskortem. Před sezonou zbrojil na jilemnického Krakonoše, ale z tohoto souboje sešlo, protože Otakar Krámský v rámci přípravy na Evropu jezdí i doma se Spiderem Osela. A tak má Malý jediného soupeře stopku. Ve všech dosavadních závodech s přehledem vyhrál. I když tato skupina není příliš silná, přece jen málo kdo čekal, že druhé místo opanuje Eduard Patera, jehož eskort patří do 2-litrové třídy. Až za ním zůstává Robert Čenkýř s velmi kvalitním BMW M3, kterého však dost pronásledují technické potíže. Tentokrát zlobily brzdy a to v nedělním závodu pomohlo na stupni vítězů doktoru Josefu Komárkovi. S výjimkou malého vozu Ačka stagnují a většinu jejich pole tvoří různé varianty škodovek ve třídě do 1400 kubíků. Trpělivý vývoj i absence Doubka či Vavřince konečně umožňují vyniknout Jiřímu Vovsovi a jeho Subaru Impreza. Když v sobotu zapršelo, bylo to lepší auto než Vonkovo BMW M3. A když bylo v neděli pěkně, praskl Janu Vonkovi úchy diferenciálu. Takže vývoj souboje o mistrovský titul je zatím dost otevřený. I jen škoda, že do něj mohou reálně promluvit právě jen tito dva závodníci. Nová třída Super Production se zatím uchytila vlastně jen u nás, takže obsazení mistrovství Evropy i naší republiky je téměř shodné. Své manažerské i závodnické zkušenosti tady uplatňuje Petr Vojáček, i když mám pocit, že se mu po pořádné čtyřkolce i silnějším agregátu možná dost stýská. Ústí nad Orlicí však dvakrát vyhrál a stejně jako v Evropě směřuje k mistrovským titulům.
Nemůže si však dovolit žádné velké zaváhání, protože například Petr Benedikt přestavěl bývalou Enkovou Astru do velice zajímavé podoby a v obou závodech zůstal necelé 2 vteřinky za vojáčkovým eskortem. Ani na chvilku není možné podceňovat tuto Hondu Civic Jana Vávry, i když zdvihový objem motoru, tedy 1800 kubíků, ji přece jenom o pár koní handicapuje. Přesto byl Vávra 2x3. Skupina Super Production je na začátku svého vývoje a zatím těžko může nahradit vysoce výkonné 4x skupiny A nebo N. Ale když nic jiného, alespoň nabízí bohatý sortiment značek, ze kterého se jednotliví jezdci snaží své závodní speciály postavit. Tolik Ústecká 21. Vrchaři teď stihnou jen ty nejnutnější úpravy a opravy, protože je už od tomto víkendu čeká další závod, tentokrát Ecce Homo ve Šternberku. Oproti minulosti tam bude daleko bohatší program. Pojede se nejen o evropské, ale v sobotu i v neděli také o domácí body.